Co ty se tady vyvaluješ na zádech? Připrav se, budem vařit. No, ano. Může být, vypadá stejně. Ty blokuješ, že taky v náhodách. Jsem připravený. Aha, ke startu. Ke startu. Si je počítá, ne? Přemýšlí, kam dáš šlípky. Kam dáš šlípky? To bys ráda viděla, že? To neví nikdo. Neví nikdo, ano. Kapřičku. Kterou? No. Tak počkej, zelenou. Jestli máš zelenou konzervu. Mají zelenou. Tak. To je? Je to ona. Jo? Vidíš, já hledám do manoušky, jako do manoušky. Já vím, že jsou tady, ale já jsem šla v domácky tam. A nejsou tady. Kde jsou? Kam vzdal nůžky? Tady jsou. To si tady už někdy připravil určitě. Ano. Tak dneska psi mají teda jehněčí kapsičky a konzervy a my budeme mít irský rump steak z Lidlu. A brambory, jestli nám je teda největší dá. Jak si je drží? Netváří se. Ne, drží si je. To jí by mohlo i stačit, ne? To je tam celé. Ať je velká a silná. No to bude, to se neboj. Pro těch packek. Packy má veliké, to je fakt. Tak z těch tří nejmenší, že jo? No tak. Těžko můžeš se tam občas dogou a kam je konzo. Sarkoš není doga. To už není, ale je křížená doga určitě. Sarkošu, co jsi? Pojď se ukázat. Nedrýmám dogou, bych řekla. Co jsi? Míšenec. Míšenec. Černoch s čím? Kreol. Zambo. Indiáne. Tak Sargo, pojď, tady máš malou dálku. Julčo. Pojď. Exo, pojď. Pojď si. Když se na to a Julčo má. A, tak, jak ti to chutná? Sargo, dobrý. Sargo, mluvím s tebou. Řekni něco na kameru našim divákům. Sargo, ty jsi tak nespolečenský pes. Tak, co je náš společenský pes? M.O.P.S. Malý ošklivý psík společenský. Julčo. Julčo. No, dobrý? Dobrý. Exuže, co ty? Jo, Exa říká dobrý. Tak jo, pauza. Tak. Tvoje úloha je jasná, jako vždycky. Brambory, ale nemusíš je loupat, takže šlupky dneska neřešíme, jo? Jo. Dobrý, myslíš, že to bude stačit? Co ten zbytek? Dobře, dobře. Tak, ty jsi přitáhl velkou pánvičku? Ty jsi přitáhl velký hrnec? Vy jste šikovní. Takže, na velké pánvičce uděláme bramborové chipsy a na velkém hrnci uděláme irský rump steak a na indukční šámy pánvičce neuděláme nic, protože nemáme nic, co by tady z toho nádoby podporovalo v indukci. Taky dobrý. Takže, následuje fáze příprava stejku. Všichko. Tak, stejk jsme vyndali, já nevím, před 3 hodinou z lednice, takže není úplně studený. Ah.
První rozehřejeme hrnec, opatrně, spálíš si hlavičku. Ty taky, můžeš se schovat. Steak v prvé řadě řádně napepříme. Neklepeme, maximálně můžeme naříznout tady, aby se nám nekroutil fascí. Solím radši až na pánvi, až se zatáhne. Pak si vezmeme řeckový olej na brambory. Doporučuji řepkový, aby z něj babiš nemohl dělat to skurvené meřo a kurvit nám naše naftové motory. Přiměřeně. A olivový olej. A zakápneme steak. A kapičku dáme i do hrnce, ve kterém budeme steak vařit. Rozumíte? Pauza. Tak, vložíme na rozpálenou páry potéhlo hrnec. Tady. A prudka, velmi prudka, opalujeme. Mezitím můžeme začít dělat brambory. Pustíme k ním, ale teď můžeme zase lapředit a dám bory to nechom čekat. Dělajenému stejku můžeme přibrat nekrájený česnek. Tají! Tají! Snažíme se neoprskat pohybující se mu psi. Steak je téměř hotov. Teď nastává mírná magie. Některé brambory se nám přesunuly do hrnce po steaku, steak se nám přesunul na talíř a některé brambory zůstaly na svém původním místě. Mloci se nám přesunuly na stůl pro očekávání. Mopsy se nám přesunuly na pelíšek. Ti už neočekávají zjevně nic. Dějí čo?
Kane Korzo se nám přesunulo na deku k posteli. A Míšenec umřel. Tak a zde hotovo pod dozorem 3. Jeden steak, samozřejmě na 2 porce, protože zas taková buržoazie nejsme. Vypadá to dobře jak svině. Dobrou chuť.